Čau. Čau. Jdeme někam, ne? A kam se žít? Třeba do lesa, rychle jdeme pojede. Tam je jako znásilný báchou. To co je, ne? Co to je? A moje koleno? Držu mu more, co mě tady strašíš? Co je to? Tak ukaž pořád. Já nevím. Tatarko! Já nevím, tam bude. Moje flow, jedu na kole. Ty si myslíš, že mě jen tak jako, že si tak skoro na později zastřelíš? Ne, bracho. Tohle se nikdy nestane, ne? Davide, ne! Davide! Co se udělám, brachovi? Co si dostal? Normálně vemu na tebe tady to kolo. Ty si myslíš, že... And his name is John C.